Já jsem si vlastně pro vás připravila takovou ukázku toho, jak my předáváme ty sety. Nebudu vykládat třeba o tom, co děláme během těch setkání, to už tady bylo ukázané. Myslím, že byly tady moc pěkné ukázky toho, jak se dá s dětmi pracovat. Takže my se spíš zaměříme na to, jak ty sety předávat. Já jenom, abyste zhruba věděli, jak naše knihovna je velká, nebo jak Hulín je velký, ať víte taky, s jakým prostorem my pracujeme, protože jsme si tady několikrát řekli, že je to taky o prostoru, o velikosti knihovny, o počtu knihovníků v té knihovně. Všechno se to právě odvíjí od toho prostředí, v kterém se vlastně ten bookstart odehrává. Takže jenom pro srovnání tady máte pár jako čísel, ať si můžete udělat představu. Patříme mezi takové ty střední knihovny v okrese Kroměříž. Máme třeba 730 registrovaných čtenářů a z toho 360 je čtenářů do 15 let. My teda máme tu výhodu, že naše knihovna sídlí na takzvané staré škole. Já jsem vám tady dala i obrázek. Je to teda budova, kde byla dřív škola. Teď tam hrozně dlouho nebyla, asi 54 let, a teď se nám to tam zase vrací, protože v prvním patře se otevřela soukromá, my tomu říkáme anglická škola, ona jako není úplně anglická, ale je to se zaměřením na anglický jazyk, takže už tam máme teď nově od září dvě takové malotřídky a vrací se nám právě jak kdyby ti žáci do té budovy, což nám samozřejmě zpestřuje i ten život v knihovně a je to daleko jednodušší. Jenom tady pro ukázku jsem vám tady dala naše dětské oddělení a jaký máme vlastně koutek pro ty děti, což bylo vlastně jedno z kritérií toho projektu, že by měla vzniknout nějaká místnost tady pro maminky s dětmi, batolaty a předškolního věku, tak jenom ať vidíte, v jakých prostorách prostě my se pohybujeme, které my vlastně využíváme. Nově máme teda i odpočinkovou místnost, ta je spíš teda pro teenagery, ale pro ty maložky prostě to závěsné křeslo, tam v tom rohu to vajíčko je velmi atraktivní, prostě maminky tam pohoupou miminko, takže oni tráví jak kdyby ten čas i tady, tak proto jsem vám jsem dala jenom tu ukázku, že vlastně sice to není vyloženě prostor určený pro ně, je to spíš pro ty mladé dospělé, ty teenagery, ale ty děti prostě jsou tam sedací vaky, je tam to houpací křeslo, takže oni zavítají i sem. My máme teda ještě jednu velkou výhodu, že máme nově zahradu zrekonstruovanou už třetím rokem, takže my máme i venkovní prostor, který na to předávání těch setů teda moc nevyužíváme, protože jak se k tomu za chvilečku dostanu, my to předávání vlastně probíhá v rámci března měsíce čtenářů, tak to počasí ještě není úplně takové, aby jsme z batolaty prostě se váleli na trávě, takže to potom využíváme na jiné akce, třeba právě s knížkou pro prvňáčky, kdy tam pořádáme třeba pasování čtenářů pod širým nebem. Ale to jenom, abyste věděli, že vlastně dá se i při těch setkáních různých potom v tom letním čase využít i ta zahrada, že právě nebýváme jenom v knihovně, jsme i teda venku, jako ve Zlínském kraji, tak jsme i venku. Já tady mám napsaný, že jsme teda zapojeni skoro více jak 6 let. Já se přiznám, že já jsem v knihovně, já jsem to zdědila tedy ten projekt v roce 2020. Bylo mi to jenom řečené. Já jsem jako nikde nedohledala, jak to probíhalo prostě, než jsem přišla. Ale od kolegyně, od které jsem to převzala, tak ta mi tvrdila, že to přede mnou dělala ještě jako taky. Takže já jsem to spočítala na 6 let. Ale opravdu jako nevím, jak to probíhalo. Za mě to už bude vlastně teď třetí rok, oni by prej údajně měli být od začátku, jako jo, tak říkám, nevím, to jsem tady jenom tak teda dala. My jsme teda, nebo já jsem měla ještě tu nevýhodu, že teda v roce 2020 byl covid, takže jako projekt veškerý žádný, ale tak to se pak naštěstí jsme to nějak dali dohromady trošičku jinak, to vám pak ještě ukážu. My máme tu spolupráci asi trošičku jinou, nebo jinak strukturovanou možná než jiné knihovny. My tím, jak jsem říkala, že vlastně máme, nebo sídlíme v budově té staré školy, tak v prvním patře se nachází středisko pro maminky a tatínky, vlastně jmenuje se Máta Hulín. A tady to středisko právě se zaměřuje tady na ty aktivity pro ty nejmenší děti, ať batolátka, předškolní, maminky tam chodí do kavárníček, heren a tady vlastně jak kdyby to, co se dělá při těch návštěvách třeba knihovny, my něco podobného děláme taky, akorát se trošku právě s tou Mátou musíme domluvit, aby jsme si nelezli jak kdyby do zelí, když oni budou mít nějakou hernu pro maminky, aby jsme si neřekli v knihovně, tak my je uděláme taky a zrovna to máme ve stejný den a jako maminky se můžou roztrhnout, až neví, kam by jako šli první.
Takže my se teda domlouváme takhle v rámci toho. A v rámci té Máty vlastně paní, která to vede, tak má kroužek nebo takový klubík, jmenuje se Oskárek. A tam jí chodí 20 dětí. Ona to má rozdělený na dvě skupiny, zhruba po 10, je to vždycky plus minus 2-3 děti. A má to rozdělený teda tady do těch dvou skupinek. A my jsme právě, my dvě, nevím co kolegyně přede mnou, na vás, nebo se zapojili tady do toho projektu právě s Mátou, tady s tím klubíkem Oskárek. My jsme domluvení s paní, že se pravidelně vídáme. Ona ten klubík pořádá vlastně během školního roku od října, teda ne od září, ale od října, vlastně do června. Ty maminky chodí každé úterý tady do toho klubíku. A my jsme spolu domluvení vždycky na čtyřech setkáních. Já během toho školního roku, já tomu teda budu říkat školní rok, ať jako si to můžeme představit, během toho školního roku vlastně přijdu třikrát já za nimi do toho klubíku a po čtvrté oni vlastně jdou k nám do té knihovny. Nemají to daleko, si jdou jenom schody, jdou v papučkách, jo, prostě to je taková idea, jako ideální varianta. Takže my těch setů třeba objednáváme tak většinou 30, aby jsme měli rezervu, kdyby náhodou jich tam nebylo 10, ale 11, takže většinou těch setů právě objednáváme tak do 30. A předáváme teda ty sety u nás v knihovně. Takže my teda nejsme domluveni ani s matrikou, ani třeba nechodíme na vítání občánků, ale máme to teda udělané, jak kdyby dá se říct, i pro soukromou skupinu, protože ty maminky v tom klubu jsou přihlášené. Ta paní, která ten klub pořádá, tak vlastně ty maminky má nahlášené do toho klubíku. Takže my potom pořádáme samozřejmě i pro veřejnost tady ta setkání pro maminky, ale teď, když se bavíme vyloženě o tom rozdávání těch setů, tak to máme dělané tady v rámci právě toho klubíku, takže je to jak kdyby taková uzavřená skupina. Jak jsem říkala, tak my je teda předáváme v rámci března měsíce čtenářů, protože oni v té Mátě v březnu také oslavují jako čtení. Ta paní, co to vede, vlastně naše čtenářka, její děti jsou čtenářky nebo čtenářky dětského oddělení, takže my jako se hodně často potkáváme, takže my právě v rámci toho března vždycky uděláme takové to velké předávání, kdy dvakrát už jsme se vlastně viděli, nebo já jsem se dvakrát s těmi dětmi viděla, většinou je to někdy v tom říjnu na začátku, kdy já ty maminky seznámím, že teda dole je ta knihovna, kdyby třeba někdy chtěli. Vždycky přinesu nějakou knížku na ukázku, z které třeba je nějaké krátké přečítání. Děláme tady ty pozdravy, to má teda na starosti právě ta paní, co vede ten klub, takže my se různě jako taky vítáme tady tím dobrý den, doteď to neumím, už jsem tam byla snad asi 10krát a vždycky prostě na to hledím a prostě si to nepamatuju, ale ty děti zase toho mají radost, když to plete někdo dospělý, že? Takže je to takové celkem zvláštní, prostě já si to nedokážu zapamatovat. Takže jenom to předávání u nás teda probíhá v březnu. My teda máme zkušenost jak s tím setem pro ty nejmenší, tak i pro ty starší čtenáře. A to z toho důvodu, že vlastně ty maminky, ten klub je určený dětem od 2 do 4 let. Ten klubík. Ty maminky, prostě on je o něho docela velký zájem, nevím, jak třeba paní si to tam potom organizačně řeší, ale stálo se nám, že prostě ta maminka, která už, já nevím, tam začala chodit s miminkem ve dvou, nebo s batoletem ve 2 letech, tak pokračuje v tom klubíku. A právě jako nechtěla by dostat zase ten stejný set, který dostala už loni. Takže my to máme naplánované vždycky tak, že jeden rok objednáme ten pro ty menší, druhý rok pro starší, pak zas pro menší a pro starší. A takhle to vlastně každý rok jak kdyby obměňujeme, protože ono teoreticky tady je sice jako od 0 do 3 let, ale ty děti se pohybují prostě 2 až 4 roky a já si myslím, že se prostě nic nestane, když dítě ve 4 letech dostane ten menší jako set. S tím, že když třeba maminka s ním pokračuje, tak další rok dostane ten druhý a vyjde to vlastně úplně na stejno. Takže my máme tady tu zkušenost s tím, že opravdu ty sety střídáme prostě po roce, jednou objednáme ten druhý rok, ten pak se zase vrátíme k tomu, ještě se to obměňuje vlastně co 3 roky, takže ono pak nakonec vlastně je to furt nové. Takže tak probíhá asi to setkání a teď jenom konkrétně k němu, jak to u nás teda probíhá. Začíná to teda tak, že já jdu nahoru do toho prvního patra, když máme tady to předávání
těch se tu. Tam my se přivítáme, tam máme ten náš pozdrav, který si nepamatuju. Děti jsou takové šťastné a teď my jdeme společně do té knihovny, aby prostě jako věděli tu cestu, když by třeba někdy z té máty šli prostě do knihovny, takže to je po schodečkách, doprava, jedny dveře, druhý dveře, takže si nacvičujeme jak kdyby takovou ještě cestu do té knihovny, do toho dětského oddělení. Tam já pak pro ty děti mám, nebo i pro rodiče samozřejmě, mám připravené jednotlivé ukázky knížek. Ty knížky jsou rozděleny tematicky, máme tam úplně pro ty nejmenší, takový ty klasický Leporela, kontrastní, pak tam máme třeba pro ty starší, jak tady byl Horáček, tak takový ty knížečky. Pak tam máme i sekci pro rodiče, kteří by se chtěli vzdělávat tady v oblasti vychovávání dětí, tak to zase mám vytažené knížky z dospělého, nějaké naučné a tady jako ty naučné knížky o rodičovství a tak podobně. Takže mají takhle po tom dětském oddělení několik tematických skupin. Vždycky tam mám i jako takovou cedulu, aby věděli, který jak kdyby zhruba rok by to měl být, aby věděli. Pak tam máme připravenou samozřejmě taky nějakou aktivitu. Toto je třeba fotka, nevím, jestli mi na to půjde zasvítit. A? Tady tato. Kdy se nám to stalo loni, protože to bylo v březnu a to bylo těsně po válce, kdy začala válka na Ukrajině. A v Hulíně, nebo se nám stalo, že přišla za mnou ta paní z té máty, že má v tom klubu ukrajinské rodiče a že oni teda jako s miminkem nebo s batoletem tam chodí, jestli bych nemohla něco připravit. Teď to byl ten začátek, my ani knížky v ukrajinštině, žádný časopisy, nic, jako říkám, no tak já nevím, co teda teď tam s něma teda budeme dělat. Naštěstí kdesi na internetu, to tehdy docela dost kolovalo, tak jsem našla Pexeso v ukrajinštině, takže jsme rychle narychlo vytiskli, prostě zalaminovali Pexeso, aby tam teda byla nějaká i taková aktivita, kdy aspoň ti rodiče třeba aspoň přečtou tomu dítěti, co třeba na tom obrázku je. Nakonec to skončilo tak, že si s tím hráli normální české děti, jo, čeští jenom mé rodiče. Ten chlapeček z té Ukrajiny je tady, to je potom tatínek s tím chlapečkem. A on byl jako ale moc jako šikovný, on se zapojil, on nám sice vůbec nerozuměl, ale mu to vůbec nevadilo. Jako on byl tak rád, že taky nějaká ta aktivita tam je. Dostal i ten set, který asi nevím, jestli tehdy mu něco úplně řekl. A i ukrajinskou metodiku teda. No ale to asi bylo úplně ne, jako... V tom začátku, takže to bylo opravdu, a zase jako aby si něco odnesl, tak dostal tady ten set, takže a máme samozřejmě připravenou vždycky, už mě to nesvítí, dílničku pro děti. Tam jsme, myslím, vyráběli nějaký mráček. Je to vždycky opravdu něco jednoduchého, co zvládnou ty děti, buď třeba sami, anebo jenom s krátkým doporučení, nebo s krátkou pomocí těch rodičů a prostě si něco odnesou. Takhle vlastně to je teda předávání z letošního roku. Jak si můžete všimnout, jenom na ukázku, tady jsou vlastně ty, pro ty nejmenší, ty sety, já nevím, jak jsem na to svítila. Jo, tady ty nejmenší a vlastně letos jsme dávali ty baťušky, zase pro ty starší. Ono někdy se nám stane, třeba tady ta maminka právě ten příklad toho, že ona tam byla loni a teď přišla zás. A to má ještě jedno malý miminko, takže předpokládám, že další rok přijde zase. Tak uvidíme, jestli jí to už vyjde, třeba na nějakou tu novou várku, nebo já nevím, no uvidíme. Takže jo, to jsou takový, prostě někdy se stane, jo, že prostě to tam někdo je a byl tam mají loni, no, ale oni prostě mají radost, že něco dostanou. My teda ještě ty sety obohacujeme vždycky něčím, třeba z té knihovny, různé propagační materiály, jak města, tak knihovny, odznáčky. Teď nově teda to bylo tady v tom setu 2023, tiskneme třeba na 3D tiskárně nějaký prostě přívěšek jenom, mám pocit, že tam byla žabička nějaká vyfocená, tak jenom prostě něco, aby tam bylo i jak kdyby něco od nás, od města jako od zřizovatele, tak obohatíme, ale to jsme teda obohatili i ten set, že jsme tam dali i něco pro ty rodiče, protože to si myslím, že ty rodiče mají taky radost, když teda jako to není jenom proto, jak se vlastně tady říkalo, že to je půl na půl, jak kdyby ten projekt, tak jako pro ty rodiče tam toho moc... Tam mají to šablonu na to tvoření, ty mají no. Kontrastní obrázky, Tak my jsme jim tam teda letos hodili diáře maminkám, aby si mohli zapsat, kdy bude teda další setkání, tak jsme jim tam dali ještě diáře, co jsme vlastně dostali od Alby jako sponzorský dar, takže prostě tam měli a jak kdyby něco ti rodiče, což si myslím, že pokud třeba začnete, když jim tam hodíte něco těm maminkám, jako, já myslím, že budou rádi.
Jo, že tam taky mají aj něco pro sebe. A jinak vlastně ukazujeme těm dětem různé knížky, jak právě tady ty zvukové alby, různé ty hrací nebo 3D knížky, kdy to vlastně vyskočí. Prostě opravdu takový ty nejzajímavější, tam mají tak různě rozložené, aby během toho setkání se mohli podívat. Oni vlastně ze začátku, já jim jenom třeba, když právě přijdeme, já jim jenom řeknu, jak většinou spíš pro rodiče, kdy je ta knihovna otevřená, kdy můžou přijít, kde, pak jim řeknu, kde mají různé jak kdyby ty stanoviště s tou literaturou, že se na ně můžou podívat. Některé maminky potom se mě aj třeba ptají, jestli je dobré s tak malým dítětem začít chodit do knihovny. To se mě třeba teď jako stalo poprvé, že se mě maminka zeptá, mě to třeba jako vůbec nenapadlo, že by někdo měl takový, jako takové obavy, že oni mají strach si půjčit tu knížku domů. Jako co když to dítě ju roztrhne nebo ju počmárá, jo, že proto třeba nechcou chodit do té knihovny. Tak my jsme si tam teda jako vysvětlovali, že většinou tady pro ty nejmenší ty knížky jsou dělané z těch pevných, tvrdých desek, že tam jako roztržení asi by muselo mít velkou sílu, nebo třeba pes. Jako samozřejmě stane se to, dá se vždycky domluvit, jsme lidi, tak jako to, ale aby kvůli tomu, že se třeba bojím, že tu knížku zničí, aby nechodili do knihovny, tak jsem se jim snažila trošku rozmluvit, že to určitě neroztrhnou, že to jako jsou pevné knížky. A v rámci to... No, jako... Jako jo, já asi chápu některé ty maminky, ale tak zase jako na co mě bude ta knížka jako v knihovně ležet, když si ji nikdo nepůjčí, protože bude mít strach, že ji třeba někdo rozbije. Takže já jsem se snažila ty maminky přesvědčit, že prostě se to stává minimálně, tady ty věci jednou za 10 let a prostě ať si to půjčí. Tím, že chodí ještě v rámci března měsíce čtenářů, tak oni vlastně mají i registraci zdarma celý ten měsíc, takže vlastně většina těch maminek, my tam teda ty poukázky právě nedáváme, protože oni, jak přijdou v tom březnu, tak většina z nich se už zaregistruje při té návštěvě. Ale jako je možné to tam dát, vím, že plno knihoven to dělá. My tím, že to máme v tom březnu, tak to vlastně v rámci toho je nalákáme ještě, aby teda jsme odchytli nějaký ty miminka. Tady pak už je jenom to předávání se tu v roce 2021, když byl covid. Nám se to tam jak kdyby začalo hromadit už z roku 2020. Ten set, tak jsme přemýšleli, co s tím. Takže my jsme potom, až bylo otevřené to videjní okénko, tak jsme vlastně vyhodili plakát na náš Facebook, že teda zase mám pocit, že to bylo v březnu, protože to byly ty jarní sety, že vlastně děti, které se přihlásí v tom věku od 0 do 6 let do knihovny, tehdy to se dělalo přes internet, nebo oni psali maily a tady toto. Takže když se přihlásí, tak jednak budou mít registraci zdarma v rámci března a ještě si můžou přijít do toho videjního okénka právě pro ten knižní set, takže pak nám posílali právě jak kdyby obrázky teda z domu, tam to bohužel nešlo nějak jinak jako udělat, než že si to prostě jenom vzali a odnesli dom, doma se podívali a pak jenom taková nějaká zpětná vazba se nám potom dostala. Říkám, ono potom asi záleží, jak třeba velká knihovna jste. Nám se teda osvědčila ta spolupráce jak kdyby s tou menší skupinou. Samozřejmě pořádáme i pro rodiče, jak kdyby v rámci naší knihovny otevírací doby setkání, které jak kdyby taky máme, tak jako pod tou hlavičkou Bookstartu, ale jak kdyby tady ty sety vyloženě dárkové máme teď zaměřené teda především tady na ten klubík a na tu spolupráci vlastně s tím střediskem pro maminky a děti, pro maminky a tatínky společně s dětmi. Jestli máte nějaký dotaz třeba, co jsem neřekla, měla jsem říct, nebo by vás zajímalo, klidně se zkuste zeptat. Já teda nechci šťourat. Klidně si šťourněte. Ten set nemá být odměna za to, že se ty rodiče nebo děti rozhlásí do knihovny. No, ono je to dělané jak kdyby v rámci toho projektu, kdy jako chodíme my k ním a pak to mají jako dárek. Tady o tom bavíme a třeba vlastně jakoby nová, že ano, my jim dáváme nějakou motivaci a jestli oni se pak zaregistrují do knihovny, jako je na ně. Ale nemůže to být opačně, že oni dostanou za odměnu, že se zaregistrovali do knihovny, dostanou ten set. Toto ale, ono, nevím, jestli to teda tak vyznělo, ale... Ano, tak ano, tam ano, no, bohužel. Jako to je na hraně, jo, to už je jako na hraně, protože mm-hmm. My to děláme dobrovolně prostě a oni se rozhodnou, jestli teda chtějí nebo tak, ale ne, že to je odměna za to, že se přihlásí. Jo. My jsme se ale zase těch setů potřebovali, jak kdyby, nechci to říct, zbavit to ne, ale právě jsme chtěli, kdy během toho covidu, kdy prostě fakt jako nikdo do té knihy, ano, tam to bohužel, ano, mělo tady ten propagační, ano, no. Tak to byl špatný příklad, ale během covidu to ale mělo svůj efekt. Takže tak.